Do formy potrebujem. Tosti som. Na svoj vkus. O, kde sme? Tak ich potreboval, preto idú k babičce, vole. No, to je najlepšie riešenie. Nebudeš vôbec tosti. Neviem, co Treba sa veľa hýbať. Neviem, co babi vařila, vole. Budem z deploje. Myslíš? Jo. Tak to vieš. Nic, doprava, uděláme pushing. Budem doprava, směr storage. Jdeme kupnout. Jo, ať ještě tak mega dál. Když zkusíme tady jakoby na most, jakoby od mosta vypušovat, pardon, na storage. Zase to mám nějaké trhané do piče. Jeden minus. Minus? Jo, sorry, já jsem se mutnul, já jsem se lag, vole. Bacha granáty. Utíkej pryč. On děláš na rok. Minus. Z druhé strany. Dobrý, je minus. Dáš tebe jeden. Já jsem pri mostě, ale na druhé straně. To vím zas hovno, ale dobrý. Ty jsi jakoby přes kuchyň, jo? Hej. OK. Já jsem tady druhýho vypnul, jo. Jdeš už ke mně. Jsem jako u SIčka, jsem jako by skoro u SIčka. Hej, já jsem na druhé straně SIčka. Točím? To jsem já, jo. Dobrý. Dobrý, dva minus. Počkej, já si musím dát onef. Screen, lebo... Mě mi to laguje. Jo. No, vlastně. Nejlepšie. Kdo chodí? Dobrý. Ježiši. Rychle sežeru. Půjdeme do prdele, nebo půjdeme jakoby jinam. Nechám tady to MPVV, nebo to je MPPV, ten velký rig. Ale ten je úplně nějak čistý. Tak. A asi AVSO to pravděpodobně nechám. Jo, AVSO to nechávám, jo. Nepoškozený. To je čtvorka, že? Hej. Dobrý, můžeš brát. Asi vyberem to AVSO. Jo. Dobrý. Dobrý. Mám Eminu, vole. Čo máš, Eminu? No, jo. Hele, pojďme do toho storage roomku, já se tam do pásku. Mhm. Takhle se háže ten granát. To se nevadí. Tady ho vidíš? Hej, ale dostal dva hity, máš tam dvě škvrny a nič. Išel doleva, ale to byla zase. Ne, dva jsou tam. Tři. Jo, to oba dva. Traja boli. Hej. A jo, tam toho jsem neviděl. Ček, ale jako hentě dvě škrny vzadu jsou on, obi dva. Dobrý. Hele, skali otevřu a uvidíme, jo, z té doby, bacha, jo. Ale tam někdo bude. Hodíme ten premiér. Dobrý, ne. Za to, ne? Jo, za to, já jsem rozhodl. Redka? Ne, to je Violeta. Ticho, někdo běží. Někdo běžel. Zlova, či? Tuto most. Chceš skany Eminu, aby si měl rychlo palnou? Pohodě. Slyším ho, slyším. Kuchynka. Alebo spodné dole.
drevo. Já budu vypaskovávat. Vypáříš to po těch skavech, ty jo. Dva jsou. Jsou tu? Ne, dva jsou. Jo, takhle. Oni budou běhat tady okolo, oni podle mě dřív nebo později z nás taky přijdou. Hej, je to před. Blízko. A se tady kouknu, podle mě budou farmit ty hráče. O ty skavy. Tady jsou moc dobře vidět. Ale... Ne, nefarm je, nefarm je. Co? Ty jsi nablízko? Těch dveří? Hehehehe. Bude otvárat. Prebehl ďalej. Ne, oni jsou pod náma. Skany, ty zadní dveře jsou otevřený, jo? Ty jakoby, ne ta, ta drahá, ale ta druhá, aby si... Já nechcem otvárat, bychom nás nepočuli, víš, zatěl. A když tak je budu bajtit, to, když tak budu střílet já do těch dveří a zkusíš ještě vycvakat na klus, kdyby náhodou šli. Jo? Běhaju. Ale... Zprava. Jdu hore. Teraz byly schody. Zprava něco jde, jo? Ještě. Je to nablízko. Jestli to otevře a nebudeš to vidět, tak, tak zkus nestřílet. Já to zkusím vyprávat, protože si myslel, že tady jenom VSSO. Jsi tady jenom snad. To na mostě. Jdeme? Vlevo otevřeli. Buď jeden na mostě a druhý je pod náma a nehrajou spolu, anebo... Nebo jeden bajtí, aby jeden vyšel a vystřelil ho potom z boku. To jestli, tak to můžeme v klidu sfarmit a utíct spotkem přes okno. A už jsem je rozstřel dávno. Co to je na koko, že nevíš, či jsou... Hore či dole. Střílí potom, doufám, že ten pod nás, střílí po skavě a ne po nás, jakoby. Určitě je to nás, to nás ne. Říká pryč, nehráš. Oni jsou dva. Ty? Jo, jo, já po nich. Je napravo, je napravo, je napravo skoro v rohu, jo. Ne. Ne, je za tím bílým sloupem. Pravý, pravý sloup, jo? Za těma suchama. Já ho nevypnul. Myslím si, že jsem ho nevypnul. Ty dáš další granát? Píče se mi to tam odráže. Dobrý, neházej, otevřu redku, já si vyníš na pásku. Otevřu oboje dvě dveře, skoro tak dále, skoro do těch jedních. Já se tady vklidu do pásku a budu skákat první, jo. Půjdeme sněm přes okno, půjdeme ven. Protože ten, co je na mostě, tak toho pokud nevycukáme, než nezačne první střílet, tak neprojdem. Jo. Dimo, nic se vám zobrali do piči. Já mám ještě jeden granát, já jsem ho měl vypnout, já jsem to posral zase. Ale nevím, či jsem mě vypnul teraz to. Já si myslím, že ne. Však není tam. Alebo teda jako dvomi dlouho vydrží ležet. A on zaběhl dovnitř už dávno. Aha. Ty máš helmu? Hej. Pepečka, pepečka. Peska, píči. Skavy chodí, ale v klidu. Kde si tu druhou vyfarmy, klidně skany. Tady. Je tady váza, jestli potřebuješ, je tady kohout, jestli potřebuješ. Vázu potřebujem do questu, vidíš to? Tak si to pojď pobrat. Vezmu GP coin a Rolexky a... Čo tam je váza, čo tam je ještě do toho questu? Co mi zabudl. Na co? Na kapu? Aha.
kohout. Ne, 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 nakup, počkej, live, to live is high, čo to je? Týpot a dve vázy. Týpot a dve vázy. Tři týpoty a dve vázy, myslím, že takhle nějaké. Hej, tři týpoty. Jo. Já tady asi nic moc není. Zavřel jsem, jo? Jo, 8 barel. Pičovina. Ty nemáš optiku, viď? Kurňa, on nějaký neměl, jo. Beretka. Co je jenom? Já se ještě jenom. Já se ještě jenom. Dobrý. Nahoď ty, Pejny. Máš Pejny? Ani? Mhm. Mám zázračnou mastičku od babičky. Já taky, já taky. Ale vyskočím, poběžím doprava, jo? Tak počkej. Jestli ty jsi nechodil jak je dole, vole. Ne, chodil jsem, chodil jsem, chodil jsem. Okay. Není mrtvý, jo? Mhm. Někde žije. Toho hráče nebudem asi fanit, to je zbytečný na to, aby jsme tam umřeli, jo. A nebo tady můžeme projít. Projít nahoru a nahoře to sfarmit. Třeba tady někdo bude čekat podle mě. A podle mě utěkalo preč. Čisto. Jop. Co je minus, vole, je tam, je tam. Minus. Ty krávo, on mi dá hlavu, on to procne, to bych plakal. Nevadí. Ještě jednou to mám. Další minus. Nice. Ještě jeden tu je do piče.